tady? Jo. Určitě půjdu do šatny, ale jinak jo. To jenom jako poslala po tým prodavačce na to. Já mám pro tebe flašku. Tak je takový Vola. Jo, on si to přetáhl do kopu. Takže už to nemusím mít. Já jí můžu dát. Někdy bohové byly chudý, no. To bych zdůvodnil. Jak jakože neumíš? Jakože já ani neudělám ten normální, jenom když jsem nahrozeno, já prostě ho neudělám, já hrozně fakt, já bych ho prostě neudělala. A nechci. Já tam mám tady. Pak dáme nějakou. Potom, až bude fotka, tak uděláme pak všichni nějakou pozici. Tak to vůbec nebylo potřeba úplně nějak jakože organizovat. Dáme košilek. Já to na Highway to Hell, já si dám košilek. Tak dámy a pánové, athénští občané, já vám kinu, ač je to poněkud troufalé kinout, protože přijdou tací, kteří vám budou kinout a jsou v jakési božské hierarchii mnohem výše postavení než já. Mluvíme tu o těch nejvyšších. O těch zhola nejvyšších, nejúžasnějších, nejschopnějších, administrativně nejvytíženějších, ale na ty si ještě musíte chvíli počkat. My vás tady vítáme. Dnešní večer je velice speciální. Možná proto, že skupina mladých lidí dneska má svůj večer. Ano, maturitní ples. Když se dívám tady do prvních řad, řekl bych, že spousta z vás tento ples už má za sebou. Tím nechci říct, že byste byli staří, to bych si nedovolil. Ale asi teďka bychom měli chvilku věnovat takové malé vzpomínce, jaké to asi bylo tenkrát, když vy jste měli maturitní ples. My jsme měli taky maturitní ples, který byl velice epický. Já si to pamatuju teďka, doteď, jaký byl. Ale musím uznat, že podle toho, co tady držím, a to je program dnešního večera, Tak vlastně úplně asi nepůjde běžet o ten náš ples a asi budeme se víc věnovat teda těm maturantům. ty jsi mě nepochopil, Jardo. Já jsem chtěl říct, že podle toho programu tenhle ples bude ještě epičtější než ten náš předtím. No tak to souhlasím. Ano. Ještě jednou dobrý večer. Vítáme všechny rodiče, prarodiče, kamarády, kamarádky, Nepřátelé, přátelé, nepřátelé, i ty nepřátelé, protože dneska to nebude jenom... přátelský večer. Ano. Tak vás všechny vítáme na plesu třídy 6A6 Gymnázia Jihlava. Máme tady Gymnázium Jihlava, krásný symbol, hozený do zelených lístečků. tak olivovník to asi nebude okolo, ale tak Nebo- nějaký břečťánek. Vavřínový, myslím. Vavřínovník. Tak Vavřínovník to také není. My máme pro vás takové ty klasické, nechci říct kidy, ale takové ty věci, které je třeba vyřídit a není to vždycky příjemné, ale my s Tomášem to děláme o to raději. Děláme to hrozně raději, protože to je jediná možnost, kdy se můžeme vykecat při tom plesu, že jo, Jarine? A začneme teda z hurta. Jardo, pravidla. Pravidla jsou nemilosrdná. Trest je 100 ran. Jako aténský otrok, což jistě chápete jako velice logické spojení, aténský otrok, tak si nic jiného nezasloužíte. Takže prosím vás, žádáme vás, nevstupujte na židle ve svém obutí. Je to nevhodné. Prosím vás, nevstupujte na stoly ve svém obutí. Je to nevhodné. Prosím vás, neházejte mince z balkónu. Je to velmi nevhodné. Prosím vás, házejte mince, ale ne z balkónu. Je to vhodné i nevhodné. Prosím vás,
buďte opatrní. A hlavně prosím vás, přejte ten dnešní večer té skupince mladých lidí. A já myslím, že ti mladí lidé, kteří tady jsou velmi neskromně označeni jako bohové, tak si zaslouží i vyjmenovat. Takže já bych začal od vrchní bohyně, třídní učitelky, paní magistry Anny Dravecké a dále bych pokračoval božími maturanty. Jarine, pokračuj. Tomáš Bartes, Denisa Bartizalová, Martin Bednařík, Tomáš Bouda, Jiří Brož, Tomáš Diviš, Kristýna Dobrianská, Kristýna Dvořáková, Kateřina Fialová, Ondřej Havlíček, Lucie Hedličková, Karolína Klusáčková, Monika Kopřivová a Lucie Odlová. Edita Parkánová, Linda Plachá, Jakub Ryška, Magda Smejkalová, Magdaléna Sováková. Magdaléna Sováková, je zde dvakrát, Martin Suchý, Martina Svobodová, Eliška Škorpíková, Natálie Škrdlová, Aneška Tesařová, Martina Tvrzová a Jindřich Vampola. To je dnešní božstvo. A máme tu ještě nadbožstvo, které bude produkovat božsky harmonickou hudbu ve stylu těch nejváženějších klasiků. Dneska vám bude hrát skupina Kalibr. Já už se těším, Jardo, co ty? Já docela taky. No a aby to nebylo málo, tak ještě vám řekneme, jaký bude celkový program. No, dejme tomu, že už jsme maličko ve skluzu, ale ono se to nemá říkat, že? Takže za několik málo okamžiků začne předtančení. Poté by mělo následovat slavnostní šerpování, což je ta hlavní část dnešního večera. To bude zhruba ve 20:47. Následně barmanská show, ta by měla být ve 21:58. Poté nás čeká trocha muziky od naší skvělé kapely Kalibr. A poté půlnoční překvapení 23:60 a prosíme 02:02 konec plesu. Pokud tady budete chtít zůstávat, tak když tak si zalezte pod stoly nenápadně, ať nejste vidět. My to s Jarinem určitě chystáme, my už po půlnoci někam zalezeme a nebudeme vylízat. Já už, Tome, začínám cítit maličké vzrušení v sále, protože blíží se ta chvíle, ale my ještě musíme maličko oddálit, ale cítím tady přítomnost nejvyššího božstva, Ano. té nejvyšší prozřetelnosti, ale ještě si na ní chviličku počkáme a drazí atenští občané, my tady máme takový marketingový úkol vás upozornit na ojedinělou akci. Ano, jelikož jsme v Aténách, tak nás tu čeká takzvaná atenská tržnice. Přesně tak, je to tržnice. Na této tržnici se vyskytuje neskutečný koš hojnosti. Když dáte 25 drachen, což Tomášovi se to dneska pokouším od pozdního odpoledne vysvětlit, že drachny se vyměňují ve směnárně v City Parku za koruny 1:1. Jardo, já ti tady skočím do řeči, když se to nedělá. Já jsem slyšel, že naši výběrčí daní berou nejenom drachny, děkuji, Jardo, ale také české koruny nebo eura. A jsou neúplatní to především, protože aténské principy demokracie, jak jistě víte, přetrvávají dodnes, takže stejně tak jako, no nebudu to. Co za 25 drachen získáte? Získáte malý papírek, takováhle asi to je rulička, takhle velká, jo? Když ji takhle jako zaplatíte, vezmete si, vylosujete vlastně a rozbalíte a v ní něco bude. Když tam bude čísílko, tak jste vyhráli. Možná. Ne, určitě. Když tam bude čísílko, tak jste vyhráli. Možná. Jaren říká to možná a já řeknu proč. Protože u toho čísílka může být také malá sovička. Takový malý opeřený pták. Když tam bude, vlastně to neznamená, že jste úplně vyhráli, ale budete zařazeni do slosování o hlavní ceny. Jardo, co jsou hlavní ceny? Hlavní ceny. Skener plus taška na počítač a myš. Velký cykloset, Sigma cyklokomputer, rukavice, držák na flašku, kompresor. Kompresor. Kompresor.
Dále skener, Opět? Ne ten stejný, jiný skener. pak je to citace Fondue Sada. Kdo ví z vás, co je Fondue Sada? Zvedněte ruku, kdo to ví? Fakt to zvedněte ruku, kdo ví, co je Fondue Sada. No, každou chvíli tady bude nejvyšší prozřetelnost, tak já bych položil tu otázku právě tam. Vidíš to? Ano, my tu otázku položíme, my už to víme, teda my jsme si to museli vygooglit na internetu, protože jsme to nevěděli. Ale my se zeptáme i toho nejvyššího, jestli ví, co je Fondue. Teď se radíže svým poradci, nenapovídejte, prosím vás. A ještě je tam nějaká cena, Jardo? Ještě tam taková specifická cena od služeb města Jihlavy a bude to popelnice, takže nebojte se, jsou tady takové ty legrácky. Jardo, jsou tam rozměry té popelnice, je to velká nebo ta malá? Je to taková středně velká až menší popelnice, ale dostatečně naplňující. Jestli máte domeček, hodí se pěkně před plůtek, taková krásná popelnice, každý chce mít. A teďka ještě, Jardo, vy taky můžete vylosovat si tu trubičku s papírkem a tam nemusí být čísilko. Nemusí být ani čísilko se sovičkou, no. Může tam taky být smutný obličej nejvyššího Boha. A to je vaše štěstí, protože jste nic nevyhráli. To znamená, že nic nebudete nosit domů. Takže to je výborný. Třeba já si pamatuju ples, když jsem vyhrál 10 kg strouhánky. Tahej to domů. No. Takže navštěvujte aténské tržiště, nakupujte, on ten aténský marketing je třeba trošku rozproudit. A my bychom teď rádi s Tomášem, já ani nevím, jako jestli si to můžu dovolit, jako vůbec toho vševědoucího pozvat. Udělej to, Jardo. Je to těžké, je to novodobý Zeus. Navazuje na Zeuse Pauluse, jmenuje se Zeus Suk, moc se to nerýmuje, ale o to je to vznešenější. Takže my si přejeme, Ne, my vás vzýváme, my doufáme, že dorazíte k nám sem obklikou. v naději doufáme. Jardo, myslí, že naše přání a touhy budou vyslyšeny? Budou? Já myslím, že určitě budou, už se to Dámy a blíží. pánové, pojďte doufat s náma. Zjeví se nejvyšší. Ještě taková zajímavost, jenom náš nejvyšší Zeus má velice dobrodružný, až bych řekl, přebujelý manželský život. Jardo, řekni nám to v rychlosti. Bych chtěl říct nemanželský, protože má vlastně celkem 7 oficiálních božských milenek a 6 oficiálních, neoficiálních pozemských milenek. Jardo, ne, to je z Wikipedie, tohle nemůžeš tady říkat přeci. Pravda. Podstatné je, že dneska je přítomna bohyně Deméter a božská dcera Persefona. Ahoj, Pavlíku. Takže my... Jardo, dobrý. Prosím vás, přivítejte prvním potleskem dnešního večera pana ředitele školy gymnázia Jihlava, pana Pavla Suka. Mikrofon je váš. My bychom vás chtěli poprosit o pár vlídných slov. Já si pamatuju na vaše vlídné slovo, co máte v kanclu, tenkrát ještě vaší kanceláři asi takhle dlouhý obušek. Říkal jste, to je vlídné slovo na naše studenty. Co máte teďka, ředitelně? Mám tam také vlídné slovo. Větší? Nevím, Teleskopický? větší, menší. Nicméně, úvodem strašně moc děkuju za takové přivítání tady nahoře na těchto božských prknech. Dále bych vás tady chtěl jménem vedení školy všechny přivítat. Chtěl bych poděkovat maturantům, že tady můžeme být. Chtěl bych jim popřát, aby si to tady užili. Je to takový první krok k maturitě. Oni tady stojí kousek vedle, takže mě neslyší, tak doufám, že jim to pak někdo božsky sdělí. Dále bych vám všem chtěl popřát, abyste si ten večer tady užili, hlavně jejich rodičům, kteří se o ně do teďka starají a budou ještě chvilku starat a k té maturitě to s nimi budou vydržet, musí vydržet. A těmto dvojici božských komentátorů bych popřál, aby se vám tady líbilo, abyste ten večer dotáhli a třeba mezi tím zapomenou se zeptat na to, co je toto fondí.
Děkujeme za krásná slova na zahájení dnešního maturitního plesu třídy 6A6. Vlastně je to druhá sezóna 6letých tříd, který mají maturitní. To je šílený, jak to letí. Já budu nostalgický během dnešního večera, já se omlouvám. Ještě nějaký dodatek? Ještě bych chtěl dodat, že tento ples třídy 6A6 tedy zahajuje plesovou sezónu gymnázia, která v letošním školním roce bude mít celkem 4 plesy. Děkujeme. Tak doufám, že vy, co tady úplně nejste za svými dětmi a jste tady jen tak pro zábavu, takže navštívíte i ostatní plesy. A vy, co tady jste za svými dětmi, takže navštívíte i ostatní plesy, protože si myslím, že gymnaziální plesy jsou vždycky plné skvělé atmosféry. My vám děkujeme za úvodní slovo, pane řediteli. Já bych ještě jenom rád doplnil, slyšeli jsme slovo Boží. Prosím, dámy a pánové, pan ředitel gymnázia Jihlava Pavel Suk. A teďka už nám nezbývá nic jiného, protože to je ta smutná část, kdy my budeme opouštět pódium Vytěrine a budeme muset to hlavní slovo předat našim božským maturantům. Dámy a pánové, opravdu ohromný potlesk pro naše maturanty roku 2015. Třída 6A6. V dobách antického Řecka panoval spor mezi Hádem a ostatními bohy, protože jej nechtěli pustit na Olymp. A tak se Hades se svými pomocníky pokusí dostat na Olymp a porazit tak Afroditu a Poseidona, kteří zrovna oslavují svátky klidu. Hades však nepočítá se silou těchto dvou bohů a epickou bitvu prohrává. Nenechává si to ale líbit a odnese si od olympijských bran lupy.
připravit na tu zodpovědnou část, tu tradiční, tu nádhernou, šerpovací, plnou úžasných věcí, zážitků, památek. Přesně tak, Tomáši. Já bych především řekl, že to, co jsme teď viděli, tak rozhodně, ale rozhodně nebyla nějaká pornografická skupinka. Takže jsme všichni spokojení, viděli jsme kvalitní předtančení, vkusné a takové. Jste se rozhodli citovat klasika, že? Citovat klasika celý večer nenáme. Dámy a pánové, teďka nastane část plesu, takové to velké očekávání na tu hlavní ceremonii, na samotné šerpování. Než se sál uklidí, dá se do pořádku, natáhne červený symbolický koberec, poté velké hvězdy a půjdou po něm i vaše děti, aby převzali památeční šerpu, která už je zde Jarine připravena spolu se skleničkami, doutníky. Je tady toho spousta. A je to pěkný, nespadni do toho. Jenom ještě poslední informace, než si rozutečete na bar, jak vidím, hojné množství. Rozhodně nezapomeňte, že šerpování začne ve 20:53. Teďka už všechna sranda jde stranou. Jak vidíte, i my s Jarinem jsme se oblíkli poněkud svátečněji. Já jsem si dokonce vzal svou maturantskou kravatu. Jsem měl poprvé na své maturitní proslavě, jsem říkal, že já budu dneska sentimentální. Ano, vidíte sami, nemáme mikiny, jsme připraveni, skvěle připraveni ve formě a nás nečeká nic jiného, než to nejdůležitější, kvůli čemu jste všichni dneska přišli. Šerpování maturantů 6A6, ale dřív, než pozveme naše maturanty sem za námi, aby se připravili na tento akt, máme opět pravidla, že, Jarine, naše oblíbená? Pravidel je několik a doporučujeme je dodržovat. Jsou za to ostré fyzické tresty, je to trošku jako na fotbale nebo jako na hokeji, tak prosím vás, nepokoušejte, máme tu schované i utajené vodní dělo, což třeba někteří, kteří třeba jste z Prahy, tak víte, že v Jihlavě se s tím velice rádo pracuje. Teď už není moc utajené, Jarine? Dobře, takové už odtajené a poutajené. Takže nezlobte, nestoupejte prosím vás na židle v botech, respektive v obuvi. Ani na stoli, prosím vás, nestoupejte v obuvi. A stejně tak prosím, ukročte své mrštné ručky, pokud jste na balkóně. A myslím to tak nikoli ve smyslu nějakého obtěžování, ale ve smyslu házení municí. Je to opravdu nevhodné. Dříve se zde děly takové podivné ukazy, které ale vůbec nebyly podivné a byly slepé s hozenou municí, která si dotkla i svého předmětu, který napašili hlavami, a ten předmět následoval dle gravitačního zákonu podložku tohoto sálu. Takže prosím vás, dejte si pozor a mince házejte pouze v přízemí. To ještě, jestli si dobře pamatuju, to byly takové obrovské předměty, které visely ze stropu dolů a pád dolů byl smrtící. Naštěstí se nikomu nic nestalo. Takže všechny vrhače a mincometčíky poprosíme do přízemí, opravdu z balkónu, prosím, nic neházejte. A mincometače. Takže doufám, že vy nahoře na balkónech jste slyšeli pozorně, budeme vás sledovat.
A vlastně je toto krásné místo, kdy nemusíte vlastně nic dělat, jenom si užíváte tu atmosféru. Já bych byl rozhodně tam, Jarine. Ale vy ostatní dole už slyším dobře, tady to cinká, v kapslách, připravte si munici, trefujte dobře. Hlavně pozor, prosím vás, maturanti dostali takové nádherné sledečky, prosím vás. Já teda osobně mám už dobrou, kdybych chtěl, tak už to nevím. A stavím si, že vy tady máte ještě lepší mužku než já. To znamená, že prosím vás, Hezky prosím a věřím, že všichni vyjdou na naši střízku. takže šerp už jsou nachystány, skvělečky, taky slavostní bohutní, taky. Já myslím, že dokonce i ten Rick, který je na aténském tržišti, tak pomalu mlká. A teďka ještě pojďme, my jsme si na vás připravili takovou kulišárnu. Možná jste si všimli, že hlavní zóna je označena 2 páskami. Teďka se stane, že ta jedna páska půjde trošičku více dopředu. Prosím vás, nikdo z vás, kromě našich organizátorů, se nehne. Je to poměrně vzrušující proces. Já jsem to ještě nikdy na plese neviděl, Jarine, to. Proběhlo to poměrně v klidu. VIP zóna. Co to znamená? Kdo je VIP, se teďka ptá každý z vás. No, je to každý, kdo je z rodiny maturantů. Takže maminky, tatínkové, babičky, dědečkové, sestřičky, bratříčkové. Je to hlasný večer, je to pustý večer, A na tetičky se vy. Víš, co tady to je spojené beznátově. Myslím, že to je nebo a to přímo do kapsy našemu kameramanovi, který stojí tamhle a zabírá vás tím krásným foťákem. Proč ne kamerou, ale foťákem, protože foťáky mají hezčí, barevnější obraz. Takže se můžete těšit na krásné video. Takže to je pro vás ostatní, kteří nevidíte nebo vidíte málo, bude nějaký videozáznam. No, já když to tak pozoruji, tak aténští občané se nám pomalu takže jedou blízko, takže jedou blízko, máme to dále, máme to dále. Čím to chceš ještě oddalovat? Čím to chceš ještě oddalovat? Je to skoro nepředstavitelné, mám si to nedotknout, ale ještě, co vám ani dokonujeme, vy jste nám pověděli, že jsme nějaký omšelý divadelní vtip, když jste teda nejvíc děláš to divadlo, tak pověz nám něco vtipného, milého, nějaké teplé slovo z Podhradí, ne prosím z Hradu, raději pouze z Podhradí. Vzpomínám si pouze na jeden jediný vtip z divadelního prostředí, který se rozhodně netýká tohoto sálu. Jarine, jestli pak víš, proč v divadle Komedie v Praze se cvičí astronauti, kteří lítají do vesmíru. Tome, nevím to. Jarine, protože tam není atmosféra. Děkuji za smích. Tak, jsme se pobavili a já myslím, že vše je připraveno. Dámy a pánové, přivítej na tentokrát ve slavnostních hodinách naše maturanty roku 2015 6A6.
A jejím partnerem je Tomáš. Když každý člověk na světě byl jako ovna, vyslání krásný život. Nikdo se nenašel, že krásné, jedině to uvědomí, že sleduješ zlatíčko a písemky srdíčko. A jako další prožít technický přichází městské důležité Enotová a Jakub Piška. Zvládne cestě se slanění, náš nejvyšší Roman a zhodný si je každé hraje. Jakub Piška! Magda Smejkalová, Žvarnes. Život s nadhledem brát, stačí se nelávat hlavou, mávnout na trable několikrát, to často je lepší, než vyvíjet marnou snahu. Nahodím smět a řekni, vidíme Jalenem, na co se trápit, vždyť žijeme ve světě krásy. Magda Smejkalová. Jejím partnerem je Tomáš Bartes. S pohledem zasněným, úsměvem širokým, tak ho všichni známe. To je náš Tomík, kterého všichni rádi máme. Rád pozná každou cizinku, na písemku z matiky chce ještě chvilku. Tomáš Bartes! Boží dvojice Magda Smejkalová a Tomáš Bartes odchází a přichází jen střídat.
bych chtěl dokázat každý živý tvor, já. Téměř celý svět projela se svým kolem, v růžovém dresu a krásnými vlasy a vše, co řekne, zakončí vtipným slovem. Denisa Bartyzalová. Jiří Roš. Právníkem? Ne. Ekonomem bude. Díky své cílevědomosti toho jistě to bude. Jet pracovat do Německa se nebojí, klidně i na kole se tam dopraví. Jiří Brož! Poslouchej, to je úplný civilistický pár, tohle jste. Co to říká? Že jo? Denisa Bartyzalová a Jiří Brož, děkujeme. A dále přichází Eliška Škorpíková a Lucie Ormová. Prosím, potlesk! Eliška Škorpíková. Spaní má ráda, hodině si někdy stříhne. Japonsky už mnohé zná a má ráda i anime. Na fantasy seriály kouká náš Tamile. Díky svému nadání maluje víc než krásný Tamile. Po jejich boku Lucie Orlová. Léto tráví zaborem jako čišnice, večer se z ní stává skvělá tanečnice. Bez hudby se neumí život představit, matice nemá problém a i anglicky se dokáže domluvit. Lucie Orlová. Krásné, Roztančené, povinně. pohyně, ano. Eliška Škorpíková a Lucie Orlová. A následovat bude opět mužský pár, muž a žena, Kateřina Bělová a Ondřej Halíček. Strhující božské duo Kateřina Bělová. Chcete vědět, jak cvičit, či správně jíst? Máte chuť fotit, kreslit nebo číst? Zeptejte se dívky z Parile. Najdete ji v mekáči, ale rozhodně ne v sekáči. Kateřina Bělová. Ondřej Havlíček. Veselý úsměv, ruce za hlavou, kouše si řevízem a myslí na další kočku toulavou. Matiku i fyziku zvládá s klidem, hodí a milí je ke všem lidem. Ondřej Havlíček! Přichází další duo krásných boví. Natálie Škrlová a Monika Kocilová. Prosím, potlesk!
Milku a Gina, prostě pohoda. To, že ji nikdy nepřeslechnete, není náhoda. I když je to blondýnka, klidně zařídí rám. Je to přece starý skal. Natálie Škrlová. A po jejím boku Monika Kopřivová. Vysoká, štíhlá, tichá ona je. Biologii často buduje. V lavici tiše dává pozor, spoustu toho ví, ale málo kdy se vůbec přihlásí. Monika Kopřivová. Krásné black and white duo. A jako další přichází dvojice Lucie Hrdličková a Eliška Tesařová. Pořád se usmívá a pro každého má radu do lůžka. Kamarádů nezradí, se vším si hravě poradí. Pěkně se obléká, vše si užívá, optimismus jí nechybí a ničeho se nebojí. A také posluchače na kontrole. Ještě o chvíli budu hledat, když to hodnou. Dobře, ne, já budu pokračovat. Eliška Tesařová. Přišla k nám tak znenadá, dokáže však splnit všechna přání. Vše, co začne, lehce zvládne. Kytaru, klavír, optiku, integrál, titul by měl král. A to spíš královna. To je jedno, Eliška Tesařová. A přichází další dvojice. Linda Plaka a Tomáš Diviš. Linda Plaka. Proč něco dělat jednoduše, když to jde složitě? Tím ona se říká. Ať se to ostatní zdá zbytečné, ona to prostě tak vidí. Extravagance a cestování, to je její. Pro ostatní se klidně rozdá jen proto, že to tak chtějí. Linda Plaka. A její božský parťák Tomáš Diviš. Rácio chlebíčky, posilovna a zdravý životní styl. Kde by bez toho náš krasavec byl? Všichni známe jeho, hej, nemáš tušku. Za tohle fotbale mám vždy cestnou mužku. Tomáš Diviš. A s ním krásná partnerka Linda Plaka. Pro další mince na své tělo si přichází následující pár Martina Slobodová a Martin Zubík.
Martin Suchý. Celé hodiny žvaní a často nedává pozor. Svému sousedovi musí na vše sdělit svůj názor. Všeho zajímá a drby chce znát. Srandičky s kamarádů dělá si rád. Jen tak pak životem chce projít. Své díky nemyslí nikdy zdále. Martin Suchý! Poslední hojící přichází ní Magdalena Sováková a Jindřich Mambola. Magdalena Sováková. Umí být holka ukecaná, co bez ustání mele. Málo kdy si nechá něco pro sebe. Zahraje na klavír nebo točí provede. Ze svojí znalostí jazyků klidně sama celý svět projede. Magdalena Sováková! A jejím partnerem není nikdo jiný než Jindřich Mambola. Slavným trenérem chce být, vizitou a fotbalem bude žít. V matice pravdu vždy chce mít a s kalkulačkou v ruce toho chce docílit. To přesně je Jindřich Mambola. Já tu na stole vidím poslední šerpu. Komu asi bude patřit, Tome? Je to tajemství, nebo to můžeme říct? Já myslím, že to můžeme tak trošku úplně zcela prozradit. Poslední šerpu obdrží třídní učitelka, paní magistra Anna Dravecká. Dá se říct takový vrchol šerpování. Anička, naše skvělá třídní je. Zímá a na nic si nedaje. Volejbale každého přebije a s našima klukama si vždy ráda zahraje. Matika, informatika, prostě sranda. Celé hodiny jsme prokecali mnohokrát. Často jste měla na mysli, že jsme ignorantská banda. Ale i tak jste vše vysvětlila třeba 1000krát. My si stejně nedali říct a kecali dál. A pak při písemce jsme koukali jak rejzi a říkali si, jaký jsme rejzi. Měl jsem vás vyhlazet už prváků, to nám často říkáte. Také vás škouky, co mají vše na háku, někdy už jen rezignovaně kýváte. Děkujeme za společné roky. Děkujeme, s vámi jsme prošli Gimplem, mílovými kroky. Třídní učitelka, magistra Anna Dravecká. Paní třídní, jak my jsme říkali, si zaslouží nějaký dáreček, podle mě úplně nadčasový. Já myslím, že určitě. A vidíte její dáreček? Jo? Už je na její levé ruce. Krásný dáreček. No a dárek si nezaslouží jenom paní třídní, ale máme tady jeden speciální dárek pro velice zdatného organizátora, promotéra a kdo ví co ještě, Tomáše Bartese. Prosím, potlesk pro člověka, který tohle má víceméně tady na svědomí.
poděkování a takový dáreček. Co to je v kytařce? Prosím tě, ukaž to. No vlastně to je. Zaslouží si ho. Tomáš Bartes. Tome, bohové sestoupili na zem i s nejvyšší bohyní. Já myslím, že je nejvyšší čas se zaobírat také světskou záležitostí. Ano, je mojí oblíbenou činností. Je to taky. Já mám pocit, že byl příbytek slavnostní. Ano. Nám bylo řečeno, že paní Řídí nechce hovořit, už toho prý řekla dost. Ale jde to jinak. Za těch 6 let. Ale jde to jinak. Nejde. Ten příbytek podle mě by měl být slyšen. Paní Třídní. Paní Třídní, já se natáhnu k vám a předám vám tento krásný bezdrátový mikrofon. Popřejte něco krásného do té zkoušky dospělosti. Vy jste tušila, že to přijde. Věděla dokonce, to je jasné. Aspoň 2 slova. To jsou emoce. Prý čas, nemáme čas, dobře, tak v tom případě pozvedněme symbolicky tu skleničku, která symbolizuje všechno to štěstí a zároveň jsou v ní všechny ty vzpomínky a těch 6 krásných let, na těch nás vyhlo, který utekl jako voda. Přesně tak, takže na třídu 6 a 6. Ale své násady. Pak zlobíme. Můžeme se zase takový něčím. To znamená, že když máme 10 minut, Přesně tak, je to takové místo. Teď myslím, že si to vynahradíte. Přesně tak. Takže nebojte se, až dopijete své sklenky při tomto slavnostním přípitku. Nebojte se ty sklenky naplnit mincemi. A já se s ním budu hovořit organizačně. Za malý moment, jak se pozbírají slavnostně mince, symbolizující štěstí, tak přijde doba focení. To focení bude vašich maturantů, ale nejenom jim. My teďka očekáváme, že se nám tady najdou určití záškodníci, kteří se pokusí vměstnat do maturitních fotografií. Mně se to už také asi jednou podařilo, možná 2krát. Tak prosím vás, opět nedělejte to. Máme tady velice schopné, řekl bych, dobře rostlé mladíky, kteří by vám velice důkladně vysvětlili, že se to úplně nehodí a že maturitní fotka je vhodná pro maturantů. Proběhne maturitní fotka maturantů, poté proběhne jedna speciální fotka maturantů s známými kamarády, přáteli, ty, co potkali při své plavbě studiem. A poté je opět otevřený prostor pro fotografie vás, rodičů, se svými ratolestmi, které už dozrály před zkouškou dospělosti. Když nenapadá úplně nic tak klidného a nostalgického by ale těchto chvílí, kdy mince cinkají a maturanti obnutí čistí plochu místního domu kultury, tak já bych ještě zopakoval takové základní věci, které nás již ve čekají. Čeká No, 21:58 by měla přijít barmanská show. A soudě podle toho, co jsme viděli v zákulisí, se máme moc potěšit. Ano, bude to neuvěřitelné, všechno bude lítat.
hodně vysoko, až o ty lustry. Já mám 5 korun. 23:02. Pak přijde losování atenského tržiště. Je to tržiště. Ano, Takže tržiště. přesně tak, to tržiště. Takže buďte všichni napjatí, očekávání a kontrolujte si své lístečky. A samozřejmě nakupujte, opět opakujeme ten systém pro ty, kteří tady nebyli. Přijdete a za 25 dráchen, nebo prostě za české koruny, které taky by měly brát naše sličné, tak si zakoupíte manuál, či tady je papír. Ten papírku, potom rozbalíte, bude napsáno do číslo znamená, že jste vyhráli. Vyhráli jste nějakou krásnou, hodnotnou cenu. Já se to omlouvám, že do toho vstupuji, ale já tady vidím strašně světoznalého maturanta, který tak s nadhledem zde prochází koberec a vždycky, když vidí nějakou 20 korun, 10 korun, tak ji vybere. Přesně tak. A je to velice, myslím, slušná strategie. Vidíš mu na jméno? Je to Dito, já mu gratuluju, dělá to dobře. Máš skvělou strategii. To se ti korun. Tamhle ještě 20. Co možná i pár? A je přístupka. A to se dostává, už to tam máš pocit, dále, když rozbalíte, já budu pokračovat o té... Výborný se mám tady, Tomáš Host nám křičí, že je tady 5 kilo, takže pojďte si to 5 kilo, když tak. Jako já. Výstečkové akci. Takže když rozbalíte, bude tam číslo vyhráli. Když rozbalíte, bude tam číslo se sovičkou, tak jste vyhráli možná. Protože to je takový to hop nebo trop. Buď to je úplně extraordinární cena, která vás dostane tak do kolen, že jen tak se z toho plesu nespamatujete. Hlavní cena. A nebo máte vlastně štěstí v lásce, protože nemáte vůbec nic. A k tomu se vztahuje ten poslední typ lístečku a to je ten smutný obličej Boha, který se tak smutný kouká a říká neboj se. Ale pozor, je tady ještě pěkný štěstí. Pěkný štěstí. Pěkný štěstí, to je fantastická věc. Je to za prvé Tak, teďka prosíme... jenom na mě. Jenom na pana fotografa, co má styčený palec. Jenom na ten styčený palec. Dívejte se, jenom tam. Ještě jednou. Do sklenička. Kyníte. Už kynete. Tak zmržte to. No, takový spontánní projev radosti. Teď. Ještě selfie. Selfie. Co to je za módu, Jarek? To je selfie. To je takzvaná božská selfie. To je selfie z Belgie, no. Už utíkají. Pojďte, nožky, to je pro vás tenhle moment. To krásné. Skřídci, dobře. Skřídci again. To přáníčko bude patřit jistému studentovi, který je aktuálně v Kanadě, kde se věnuje individuálnímu studijnímu plánu našeho bývalého spolužáka Enžina Žugdera. Prochází u něj velice pečlivým samostudiem, které spočívá v poměrně, Já bych nepokračoval, že teďka předám za chvíli mikrofon a to přání, které teďka zazní, bude přímo v té videonahrávce až do Kanady. Za ním, jestli se nepletu. Přesně tak, předávám. Tak my bychom chtěli takhle do Kanady poslat pozdrav Martinovi a ještě ke všemu přání k narozeninám, protože má dneska narozeniny. Takže všechno nejlepší! Kteří jste jako já, milujte doopravdy. Pomilujte, pošpásujte, ale lásku jim neslibujte. Pomilujte,
má člověk naučený takový ten úvodní proslov, takže představený jsem byl, takže abych vám teďka řekl, co teda uvidíte barmanskou show, a to rovnou dvakrát, klasickou, potom tady máme zářivku, na kterou máme domluvený s panem osvětlovačem světla, že si potom zasneme během té show, takže super, to je všechno domluvený. Muzika je taky domluvená, já jsem rád, že jsem mohl za vámi do Jihlavy dorazit, ono je to se mnou takový, s tou Jihlavou takový složitější. A já jsem tam, je tady někdo z vás, kdo nikdy nedělal barmanskou show, kdo vůbec neví, o co jde, popravdě, ruku nahoru. No tak to je dobrý. Takže teďka byste ze sebe měli dostat to úplný maximum, to znamená tleskat, pískat, dupat, křičet. Ten nejhlučnější dostane drink, který vám dneska večer nikdo lepší neudělá než já. Bude plný alkoholu, dobrýho pití. A abych to neprotahoval, tak položím takovou tu klasickou otázku. Chcete vidět barmanskou show? To si myslím na to, kolik vás tady je, že to zvládnete líp. A ještě jednou, chcete vidět barmanskou show? Super. A jelikož já vás tomu budu opravdu potřebovat, protože s panem zvukařem to je domluvený, že když budete takhle super komunikovat, tak vás poprosím, že to hezky od 5 nahlas dolů odpočítáme, my potom pustíme muziku a jdeme na to. Tak pojďme všichni. 5, 4, 3, 2, 1.
Tak, když si odmyslíme ty zákony gravitace, líbilo se vám to? Aspoň trochu? Tak to vypadá, že bych za to mohl dneska i něco dostat. Takže, byli jste opravdu úžasný. A já tady mám jednu vytipovanou osobu a vím, že já si to vezmu, ale když byste ráda trénovala doma. Mám tady jednu vytipovanou osobu, která by si určitě jeden ten drink zasloužila. A já přesně vím, o který drink je vždycky ten největší zájem. A je to zlatá česká Bonakva. A já mám tady jednu vytipovanou osobu, já tam ty vinka na těch očích vidím. Věřte tomu, že potom vám bude líp. Tohle to je pro dnešní večer škodlivý, to je plný alkoholu a ještě byste nás proklínali. Nicméně já bych poprosil třídního učitele, jestli by mohl ke mně, prosím. Tak, já vám tady předávám drink za to, že jste to s nimi vydržela a užijte si tento večer. Děkuju. A nám tady zbyl jeden drink a já bych to udělal takovou tou klasickou vylučovací metodou. Já si vás rozdělím takhle na tu od levé strany, to půjde řekněme tady po toho pána s kamerou. To bude takzvaná ta levá strana. Potom, abyste neřekli, že když jste dostali vodu, že jste bez šance, tak si to rozdělíme odsaď. Řekněme po toho pána, to je sympatický gesto, tady po toho pána. No a zbytek, to jste vy všichni. A já vám položím jednoduchou otázku. Jestli si ten drink zasloužíte právě vy, no a samozřejmě ten nejhlučnější ho dostane. Jelikož ten první to má vždycky nejtěžší, tak začneme tím, kdo už ten jeden drink má. Takže já vstoupím k této straně a zeptám se, zasloužíte si ten drink právě vy? Vidíte? A teď se zeptám tady na tom prostředku, jestli se úplně klepete, už bych malej, ještě nemusí. Zasloužíte si ten drink právě vy? No a teď to vezmeme tady. Tak, a ten nejlepší drink dnešního večera, zasloužíte si ho právě vy? Já když to vidím, jak tady ta slečna skákala, já ho musím dát prostě sem, to jsem ještě v životě neviděl. Divnám tady jde dokola dolů. Tak dámy a pánové, já se s vámi tímto loučím. Přeji vám hezký zbytek večera, užívejte se ho, protože to hrozně rychle uteče. Ať se vám v životě daří a mějte se hezky a třeba někdy příště naschledanou. Hezký večer. Černá košile nasáklá potem, ale ne nasáklá chlastem, kámo. Protože to tady všude cíkalo, cákalo. Já si myslím, že klidně, ale bohužel čas nemohl způsobit. A tak bych chtěla připomenout, že zhruba za nějaký 73 se sovičkou. Pojďte k nám. Sovička. Znova taháme, jak to? 73. Ale prosím. To ještě přijde ta výhra, počkejte. Tak kdo si jde pro tento nádherný skener a tuto sadu na kolo? Dámy a pánové, ještě jednou říkáme 73 se sovičkou. Tak necháme to chviličku odeznít. Je tady ta cena stále přítomná? Není přítomná, losujeme dál, Jardo, pravidla jsou jasná. Ale počkáme ještě na 73. Aspoň jednoho. Dobře, tak. Tome, znáš to, seš na baru, zapomeneš se. Dobře, Jardo, ukecal si mě. 73 má ještě naději. Takže kdokoliv má 73, nebo víte o někom takovém, tak ho scháníte. My jdeme losovat dál. Další cena, velký cykloset, Sigma cyklocomputer, rukavice, držák na flašku a kompresor. 66, já si převezmu lísteček opět. Děkuji. 66 se sovičkou. K velké nelibosti některých přítomných je to pouze 66. Kdo má 66 se sovičkou? Máte 66 se... Prosím, potlesk pro našeho prvního výherce. Cože vyhráli, Jardo? Vyhráli velký
mít cykloset, Sigma cyklocomputer, rukavice, držák na flašku, kompresor. Gratulujeme číslu 66 se Sovičkou. Tak já ještě jednou zkusím tu 73, takže 73 poprvé, 73 po druhé, 73 po 73 zkusíme někoho jiného. Jardo, losujte. Stále je ve hře nádherný skener. Který to je? Ono to je vlastně, oni jsou stejný, ty dva skenery. Takový krásný. 56. Číslo 56. 56 se Sovičkou. Skener, taška na počítač a myš. Kdo to bude? 56. 56 se Sovičkou. Máte, ukažte. Jardo, to je opravdu platný lístek, my vám gratulujeme. Fantastický. Odnesete to sama všechno? Tak to je skener pro vás. HPčko, krásný HPčko. Gratulujeme. Ještě taška na notebook k tomu je, pozor. Taška. A myška. Myška. Tak si hezky můžete myškovat. Nalosujeme třetí cenu, je to skener, takže kdo dostane skener? Opět skener, tentokrát bez tašky. 45. 45, takže 5, 6, 4, 5, takové stejné pořád. 45. 45 se Sovičkou. Už jde pán. To je pán. Máte skener? Co na to říkáte? Za 25 korun, dobrý, co? No to je loterie teda, to je tržiště tohleto. Gratulujeme. Gratulujeme. A teď je ta naše oblíbená, Tome, Fondue Sada. Tak co to teda je ta Fondue Sada? My jsme to nakonec neřekli. Co to je Fondue Sada? Hele, Jardo, vypadá to jako něco na vaření. Pojď sem s tím, prosím. No, mě to tady bohyně paní Dravecká hrozně krásně vysvětlila, tak jestli byste nám to mohla vysvětlit. Už se to teda nepamatuju, jak jsem to vysvětlila poprvé, ale podruhé to vysvětlím ještě líp. Takže je to krásný hrnec, pod kterým se topí, jsou k tomu krásné vidličky, hezká příjemná hudba, svíčky, rozpouští se sýr, čokoláda, kdo má co rád a ostatní kousky jídla se do toho namáčí. Paráda. Wow. Bezvadný, výborný. Bez toho bych nemohl žít. Děkujeme moc, takže losujeme Fondue Sadu, už víme, na co to je. Pojď sem s tou sadou, nestýchce za ní, to nádherný dárek. 154. 154 se Sovičkou. Se Sovičkou. Kdo si bude nechávat roztýkat sýr, čokoládu? 154. 154. Už ty hlasy pod pódiem slábnou. Já vím, že 159, ale to je 154. Prý to nějak uděláme. No, tak třeba když někdo ne, musí si to losovat, je to nutné. Tak 154 poprvé. Tak to necháme ještě chviličku. Vy jste ale šibalové. 154, ale teď teda vyhlásíme tu nejhlavnější cenu, což je popelnice. Tady se to úplně rozvířilo v celém sále, každý chce popelnici, tak to prosím vylosujte. Pravá popelnice, kdo ji vyhrál? 125. 125 se Sovičkou si odvalí tuto nádhernou popelnici bytelnou z kvalitního plastu od SMJ podepsanou. Pojďte si to vyvízt. 125. 125 dneska potáhne domů popelnici. Nikdo ji nechce. 125 Jo? Já bych dal ještě tu 154. Dobře, tak zkusíme 154. 154 ještě stále je ve hře ten nádherný hrnec. Tak poprvé. Po druhé. A po třetí. A teď někdo přišel. Co máte? 125. Vy odjedete v nový popelnici. Nastupovat. Tak to je výborný.
To je nádherný. Tady bych Jarek se zastavil. Jaký jsou pocity? No superový. Už máme druhou. Druhou! A tu jste taky někde vyhráli? Minulý rok. Taky na plese? Jo, na plese. Co vy ty popelnice jsou zemí, no? Super. Štěstí. Tak gratulujeme. A hlavně pozor na městskou policii. No a my jdeme teda ještě jednou losovat tu Pondue sadu. Jsou tady jako nažhavený čísla, které chcou být vylosovány a tam víme o tom. Tak pojďme do toho. Devítka tam je, ale... Ne, to bylo obrácený. Aj. 68. 68 se Sovičkou. Jaromír, pojď. Jardo, ty si vidíš tam někde dále, že by se někdo s číslem 68 se Sovičkou sem k nám přibližoval. 68, vidím dobře? Pojďte. Máte Sovičku? Můžu se podívat. Já se podívat. Počkej. Tak to bude Eva. Vy máte... Ale vy máte totiž... Já mám to je zajímavá situace. Rozpuste to. Já to rozsoudu. Tahle Sovička totiž stojí takhle. Tudíž je to 68. Tato Sovička stojí takhle, to je 89. To je smůla. Já vracím 89, 81 a 68. Je to hybris. Prostě to tak muselo být. Budete si tavit čokoládu, sýr a všelijaké mňamky. Těšíte se na to? Ano, těším. Tak prosím, převezměte tu krásnou cenu. Gratulujeme. Obrovská gratulace. Naše atenské tržiště je tedy téměř prázdné. Ne, je úplně prázdný to. Aha, tak já udělám zase svoje kouzlo. Puf, k tomu v teleport. Tak my moc děkujeme jak zástupcům maturantů, tak nejvyšší bohyni paní magistře Aně Dravecké. Děkujeme mnohokrát. Puf. Tak pozor na šaty, tak, super. Vidíte to taky? Dámy a pánové, je to pizza, takže pojďte ještě pizza party, ještě si na pizzu. Půjdete se umyslete. Podívej se, tamhle to berou z nosní krabici, tu krabici berou s sebou. Já tady vidím několik párů, které na sebe útočí. První prázdná krabice! Jo! První spadá, pořádka. Magíčka. Jardo, mám pizzu. Já myslím, že v tomhle momentě, kdy všichni jsou opravdu těmi největšími konzumenty. Ještě počkej, Jardo. Teď je ta nejlepší atmosféra, tý pizza party. To řekl, Jardo. Ale koukám tady těm lidem, co se momentálně ládují, tímto jedno a tamhle ty vzadu už jsou na tebe naštvaný. Ano, hezkou pizzu. No něco kousněte. No, šup. No, i za mě ještě. To je boží pokrm. Ano, přesně tak. Vodku chlastáme! Pojďte! Vodku chlastáme! Hej! Vodku chlastáme! Hej! Hej! Vodku chlastáme! Hej! Vodku chlastáme! Hej! Vodku chlastáme! Hej! Hej! Všichni
chlastáme, hej! Hej! Vodku chlastáme, hej! Vodku chlastáme, hej! Vodku chlastáme, hej! Hej! Všichni prdele, hej! Všichni prdele, hej!